V dalším krátkém pomocném videu se podíváme na web betula.cz, které nám poslal jeden z diváků našeho webináře. S otázkou, že v roce 2018 si platil Kolabim, koukal se na výsledky, které mu Kolabim ukazoval, bylo to jak sledovat sportovní zápasy, ale moc mu to výsledku nepřineslo. A jestli třeba bychom se na to nemohli podívat a dát nějaký návrhy na doporučení. Zdůraznil, že pracoval hodně na webu a že se to zlepšilo, návštěvnost a vlastně asi předpokládám i prodejnost tohle z toho webu. Nicméně, zejména v jiných kanálech, než je SEO, které roste velmi pomalu. To tak bohužel je. Nicméně, kouknul jsem se na web, je tam opravdu hodně práce uděláno, ten web mně přijde dobrý, až na pár drobností, protože jsou tam některé věci, které mě zaujaly. Nutno říct, že jsem se díval na ten web poprvé na mobilu. Já vám to ukážu a to je z toho důvodu, já tady takhle zapnu něco jiného, ať nás to neruší na pozadí, že vlastně Google dneska přechází na mobile index, mobile first index, což znamená, že hodnotí weby primárně podle toho, jak vlastně vypadají na mobilu a jak jsou vlastně schroupatelné pro lidi. Já jsem dokonce dostal vynadáno od mé manželky, protože jsem na začátku se rozčílil, protože vlastně vůbec nevím, co je to kolostrum. To je nějaká moje nevědomost a pozdější analýza ukázala, že vlastně kolostrum samo o sobě je mnohem hledanější výraz než imunita například. Problémy s imunitou, jak zvýšit imunitu u dětí a podobné věci, což já jsem předpokládal. To mi krásně ukázalo to, že vlastně lidi to hledají trošičku jinak, než já bych čekal. To, co ale mě zaujme hned, když se podíváte, že třeba přijdu mlezivo, už vůbec nevím, co znamená, ale stejně je to hledaný, takže je v pořádku, že to tu pán má. Nicméně, když se podívám do menu, tak to je většinou to, co udělám na nějakém webu, kam se dostanu, ne na přímo hlavní stránku, která už je celkem jasná, protože ta hovoří o tom kolostru. Ale vy máte tady víc stránek, na kterou já se můžu dostat. Například na zkušenosti. A v tu chvíli v téhle stránce, když se dostanu sem, už vlastně vůbec na první pohled vůbec nevidím, o čem vlastně ta betula je, protože je tady nějaký logo. Takže první, co udělám, je, že se chci podívat na menu. A když se podívám sem, tak vidím kolostrum, to vůbec nevím, co znamená, nevím, že to zvyšuje imunitu. Pak je tady nějaký obchod, to je asi v pořádku, ale pak je tady děláme to jinak. Tady bych zvolil trošičku jinou terminologii a hned vysvětlil těm lidem, co vlastně můžou čekat. Například zkušenosti se zvyšováním imunity. Děláme to jinak. V čem jste jako výjimeční? Proč se to musíme dát? Děláme to jinak. Ale například kozí mlezivo má výhody. Teď si vymýšlím něco takového. Zkusil bych se líp zamyslet a dostat právě ty klíčové slova i do tohohle z toho menu. Například z analýzy klíčových slov vylezla jedna zajímavá věc. A to, že kolostrum z C je mnohem hledanější výraz, než vlastně kolostrum z K. Když se podíváte sem, tak je to na 9. pozici. A celková hledanost na Google i na seznamu je u těchhle z těch věcí 3790 lidí hledá kolostrum z C. A je to před tím kolostrumem. Přitom na tom webu to kolostrum je párkrát, co jsem se díval přes Google, ale určitě ne tolikrát, aby si Google myslel, že tento web mluví o tom, že kolostrum je co. Určitě bych tam přidal nějakou vysvětlující hlášku, že tenhle termín přišel například ze zahraničí a dost často si to lidi pletou právě s tím kolostrumem. Mohlo by to určitě pomoct. Další věc je, to tady teď nebudu úplně ukazovat, je to ze zahraničního nástroje Ahrefs, který vlastně jsme projeli a podívali jsme se na backlinking a na to kolostrum nevede příliš mnoho odkazů, přičemž ty nejhodnotnější, které teď aktuálně vedou na kolostrum a podporují vlastně terminologii týkající se kolostrumu, tak jsou na třeba například AMMinu, což jsou diskuzní fóra, kam se dá s trochou štěstí dostat a hlavně je to někde, kde opravdu ty lidi hledají tu pomoc. Hledají tam odpovědi na otázku, jak může vlastně pomoct zvýšit imunitu svých dětí. To je přesně místo, kde bych začal s linkbuildingem a se zpětnými odkazy. Zbytek věcí, které tam jsou teď v posledních, je tam vidět nárůst v odkazovém portfoliu zhruba o 100% za uplynulý 2 až 3 měsíce a je tam vidět, že spoustu z těch odkazů jde z nějakých podpisových akcí, z nějakých webů, které v podstatě nemají vůbec žádnou váhu pro SEO. Takže sice opticky to vypadá, že tam rostou backlinky, ale ty backlinky vlastně vůbec nejsou tematicky zpřízněný s tím problémem té imunity a toho vlastně, jak pomoct těm lidem vlastně zvýšit to zdraví.
Což je třeba taky jako věc, která tady vůbec na tom webu moc nezaznívá. Hodně se tady mluví o imunitě, ale pro mě je důležitější zvýšit zdraví ve chvíli, kdy nevím přesně, jak ta imunita funguje. Což je přesně můj případ, protože já tady v těchhle z těch věcech moc zdatný nejsem a moje manželka mi vždycky poradí trošičku víc. Tady je vidět, že tady jsou nějaké třeba dotazy, jak posílit imunitu, na které se momentálně nezobrazujeme ten web. Když se na to vlastně podíváme a podíváme se, které stránka odpovídá přesně na tenhle ten dotaz, tak tady přímo, jak posílit imunitu, vlastně tahle stránka, tenhle dotaz odpověn úplně není. Je tady pro posílení imunity, ale je to evidentně spíš prodejní text, když to vidím teďka z toho titlu, než abych přesně vysvětlil, jak posílit tu imunitu. Protože určitě betula není jediný způsob, jak tu imunitu posílit. Takže to je jenom nějakých pár tipů, snad jsme aspoň trošku pomohli. A máte-li zájem o to, aby jsme se podívali i na váš web, napište nám prosím na kolabim.cz/pomoc a rádi to uděláme. Jinak přeji hezký zbytek dne.